tak cestou na setkání s lidmi v Klatovech jsem se zastavil jenom na rychlou zmrzlinu v Přešticích a už zase rychle jedu dál. Přivítal jsem se s našimi členy a příznivci z Plzeňského kraje. Takovýhle hezký obrázek jsem dostal tady od Kristýnky. Tak jsi moc šikovná, děkuju. Právě jsem na Klatovské pouti, tady skvělá atmosféra, úžasní lidé, moc děkuju za podporu, budeme bojovat. A je tady se mnou také naše poslankyně SPD Marie Pošarová a Honza Rizoň, který za nás kandiduje do Senátu a oba dva jsou zastupitelé Klatov. Děkuju moc za velkou podporu, kterou tady máme. Společně jsme vyrazili mezi občany, byla skvělá atmosféra a moc děkuji také za milá pozvání. Všechna setkání s vámi jsou již zveřejněna ve videu z Klatov na mých sociálních sítích. Děkuju moc za pozvání a za soutěž. Pro místní televizi jsem řekl konkrétní programové body, jak chceme zlepšit občanům Plzeňského kraje jejich životy. Tak právě jedu z Klatovské pouti, bylo to tady úplně úžasné, skvělá atmosféra, moc děkuju obrovské množství lidí za podporu. No a teď si dávám rychlou večeři předtím, než se budu vracet domů.